Ahoj, tohle jsou Mega Fakta a dneska mrkneme na pár zajímavostí o jamajském bobu. Film Kokosy na sněhu asi nemusím představovat. Je to skvělá komedie o jamajských sprinterech, kteří se nedostali na letní olympiádu, po které moc toužili. Tak se rozhodli, že se zúčastní hned za 2 roky zimních olympijských her, a to ve 4bobu. Málo kdo ale ví, že film je na motivy skutečných událostí a já vám řeknu, jak to bylo doopravdy. Všechno začalo tím, že se 2 američtí podnikatelé žijící na Jamajce nechali inspirovat tradičním derby s vozíky, které na ostrově probíhají. George Fitch a William Meloni si usmysleli, že se tento sport podobá bobování, a tak šli s nápadem jamajského bobu za olympijskou asociací. Protože žádný z atletů neprojevil zájem o zimní bobování, oslovil Fitch a Meloni armádu, ze které byly nakonec rekrutováni 4 závodníci a 1 náhradník. Naučit Jamajčany zimní disciplínu dostali za úkol trenéři z Ameriky a Rakouska. Žádný z nich za sebou neměl kauzu jako trenér ve filmu. Člen posádky Dudley Stokes se v jednom z rozhovorů zmínil, že tréninku bylo velmi málo. Opravdovou bobovou dráhu viděli poprvé v září 1987 a hned v únoru 1988 už startovali na olympiádě v Calgary. Oproti filmu si ostatní týmy z Jamajčanů nedělali legraci. Ve skutečnosti byla Jamajka velmi oblíbená, a to dokonce až tak, že nemohli opustit ani olympijskou vesnici, aby se na ně nenahrnuli hromady lidí a novinářů. Tým používal zapůjčené vybavení a při první jízdě se dokonce propadla zadní část bobu. Druhý den byly saně tak poškozené, že nešlo brzdit a Stokes ztratil kontrolu nad řízením. V rychlosti 137 km za hodinu havarovali. Bob se otočil na bok a ještě několik desítek metrů jel po dráze. Když konečně zabrzdil, seběhli se k němu záchranáři. Naštěstí se nikomu nic nestalo a Bob byl dotlačen do cíle. Jamajský bobový tým dodnes nemá žádnou medaili. Držte palce, třeba to letos v Pekingu vyjde. Kromě 4bobu bude soutěžit také 2bob a ženský monobob. Pokud se vám příběh jamajských outsiderů líbil, určitě se mrkněte také na komedii Orel Eddy. Film je inspirován skutečnými událostmi o britském skokanovi na lyžích. Díky, že jste mrkli na tohle video, moc mě potěší podpora ve formě odběru nebo lajku. Napište mi do komentáře, jestli máte rádi film Kokosy na sněhu, já si ho jdu pustit a vidíme se příště.